Takže obou vlastně to je první zápas. Prosím, přivítejte prvního borce, kterým je Jiří Libiš. Jeho soupeřem je František Sokol. Pomoc tomu soupeři, můžete tady mít svůj koutek, jo? Takže někdo z rodiny, kdokoliv, můžete, není problém. Hraje se vlastně na 4 vítězný ze 6 kol, takže pokud jeden borec docílí 4 výher, vyhrál. Tak to nejde, to bylo jen na pilku. Měl jsem pocit, že už jsem polonil.
to kávost, jo. Vidíte každou vteřinu, nechávám hodně na dobře. Moje pleť odráží můj život. Co potřebuje? Non-stop hydrataci. Nový Neutrogena Hydro Boost obsahuje pleti přirozené hydratační složky. Kyselinu hyaluronovou, aminokyseliny a elektrolyty. Šestkrát více hydratace na 72 hodin. Moje pleť ví, co je dobré. Neutrogena Hydro Boost. Pleť! Zlatý. Takže prosím, ještě jednou potlesk. Jiří Libiš, vítěz. Ještě jednou potlesk pro borce. Pro oba dva. Pojďte blíž k tomu stolu. Tak, výborně, stůjte. Dobrý, díky moc. Tak jo, hele. Ještě jednou díky moc. Je to první zápas. Na to, že byl první zápas, tak dal borcovi zabrat, který to dělá už vlastně rok, je to tak? Rok. Takže respekt, respekt. Ještě jednou potlesk a děkujeme.